Ahoj děti, strana nadepsaná E, prázdný trojuhelník je zakončena čtvrtým cvičením. Hmm, a pro jistotu si přečteme tohle zadání společně. Tak jdeme na to. Napiš slabiky. Me, me, le, le. Výborně přečetli jsme společně takovéhle obtížné zadání. No a podíváme se na animaci, kde nám Agata ukáže, jak se ty slabiky píší. Takže nejdříve me. Ne, začínáme motýlem m. Tak to už znáte, si jenom připomeneme. A hned zatím, hned vedle musí být kytička e. Protože píšeme slabiku me, kde je krátké E, takže takhle napíšeme E. Dobře, to byla slabika M, a teďka le, Takže ve slabice le je motýl L, který přiletí na kytičku E. Tak projdeme M, začneme u druhé pomocné linky a kytička E pěkně na druhé a na první pomocné lince a na řádku ty vodorovné čáry. Teďka M, takže motýl M, to je stejné, ale kytičku protáhneme potom čárkou, kterou píšeme od zhora. Na druhém řádku píšeme L, motýl L, kytička E, tak to ještě zopakujeme, a dáme si pozor u slabiky le, aby chom tam měli dlouhé e. Výborně. Tak, nyní si vezměte pastelku, natrénujte slabiku me zde a slabiku le zde. Pastelku budete držet ve třech prstech, rovně sedět. No a potom změňte na tušku a napište me lé. dodržujte mezery, tak dejte se do práce, přerušte video a potom si ukážeme, jak to může být napsáno. Držím vám palce. Děkuji. Tak takhle to napsala agátka a vy jste to napsali jak nejlépe jste mohli. Hlavně jste nic negumovali, že jo?